Ahoj, děti! Dnes se podíváme na stranu nadepsanou z 4. Začneme prvním cvičením. Vy již čtete zadání, které zní: Přečti sloupce. Budeme číst sloupce náročnějších slov, slov, která se skládají ze tří slabik. Zkuste každé slovo přečíst na jeden nádech. Před každým slovem se nadechneme. Pojďme na to. Čteme společně. Nádech. Zamete. A znova nádech. Zasype. Zatopí. Výborně. Druhý sloupec nazuje, naveze, nasází. Čárky, protáhneme ty slabiky. Třetí sloupeček. Vozíme, lezeme a pozor čárky, zíváme. A závěrečný sloupeček. Zuzana zelená zavátá. Výborně. Společně jsme to zvládli. Nyní to zvládnete samostatně. Prosím, přerušte video, nacvičte, přečtěte jednou, dvakrát, vraťte se, ještě budeme procvičovat a máme zde ještě nějaká interaktivní cvičení. Dejte se do práce. Výborně. Nacvičeno, tak jdeme na to. Pozor, bude to utíkat. Zamete, zasipe, zatopí, nazuje. naveze, nasází, vozíme, lezeme, Zýváme. Zuzana. Zelená. Zavátá. Výborně. Tak celé cvičení jsme ještě jednou prošli pomocí ubíhajícího textu, a teď si některá slova zkusíme složit. Takže poslouchejte. Zamete. Zamete. Rozdělte si to na slabiky. Ano? Zamete. Tak pomáháte mi, a diktujte mi to po slabikách za me te. Složili jsme slovo zamete. Zatopí. Zatopí. A po slabikách. Za to. Výborně. Nazuje. Nazuje. A nyní mi to zkuste nadiktovat po jednotlivých písmenech. Takže poslouchám. N no. A Z U J E. Výborně. Složili jsme slovo nazuje. Tak poslouchejte dál. Na veze. Na slabiky a po písmenech. Už poslouchám. Výborně, výborně, společně jsme složili na veze. Tak ještě. Nasází. Pozor na čárky, budu posledně. Pozorně budu poslouchat, co mě na, řeknete. A. Uh -huh. I. Výborně, nasází. Vozíme. Uhum, zase tam bude čárka. Vozíme. A po písmenech. I... Výborně, zvládli jsme i slovo vozíme. Tak, fajn. A na. Posled na konci máme vždycky čtení malými písmeny. Jedno velké písmeno nám tady zůstalo ve slově Zuzana. Jo, je to jméno, takže tam na začátku jména ta velká písmena zůstávají. Tak a čteme, ale pořádku. Zkuste hlasem dupnout na první slabiku, ano? Tak jdeme na to. Zamete. Nazuje. Vozíme. Zuzana. Výborně, další řádek. Zasype. Naveze. Lezeme. Zelená. A poslední řádek. Tady je víc těch čárek. Zatopí. Nasází, zíváme, zavátá. Výborně. Tak já si myslím, že máte cvičení 1 na straně z 4 perfektně nacvičené a byla by škoda, kdybyste to někomu nepřečetli.